Tak jo, odezvy máme, od všade, to je OK, dobra, mělo by být všechno v pořádku, takže, opět se vám hlásím z ostravského studia, mé jméno je samozřejmě Dr. Dominik S. Dneska se vám hlásím z ostravského studia, který momentálně projítává pod něčím, co bych mohl nazvat Blizzardem, ale myslím v tomhle případě toho vývojáře, ale myslím to ten fenomén, který máme v meteorologických vědách. Dneska tady mám dokonce aj čaj, ale venku se zatáhlo a vypadá to, že bude asi ráno 3 metry sněhu, ale koho to vadí, lopaty a tak by musel jít do školy, takže mi to jedno. Sice to čaj je hustý, ale musím opít. Dobré. Tak dneska tady mám trošičku takový menší chill stream. Dneska jsem měl v plánu sice dělat konečně to GTA Vice City, ale řekl jsem si, že to ponechám na zítřek. Aspoň zítra budu v porádku, protože to tam jsem trošičku zvalený z víkendu a nemocný a všechno možná, že to mám zapoznat na mém hlase, protože mám trochu krka bol, tak se do pingu léčám, ale méně mojich problémů se zdravím a více problémů s hraním. Dneska tady mám takový trošičku random stream, kde budu hrát nějaké random hry po letu, jak mě budou tady. Mám tady zatím napsáno, že budu hrát Dirty Bomb nebo Vodku, ale uvidí se, kde nás čas vezme. A abych nějak vysvětlil, já můžu vlastně můžu to vydat nahoru, můžu to povypínat. Tak teď se zmizeli a teď se vidíme. Dobré. Zahrajeme Dirty Bomb. Abych vysvětlil, co je Dirty Bomb. Dirty Bomb je free to play hra na Steamu a je to, jak bych to vysvětlil. Kdybyste vzali Battlefield nebo Call of Duty, prostě takový ten tvrdý FPS žánr a spojili k tomu TF-ko. A to dítě by se jmenovalo Dirty Bomb. Je to vlastně, jo,
jednoduchá střílečka typu Battlefield, jo, je to rychlá, ale má tam ten aspekt toho těch klasů a takové věci a i ta hra se tak nebere sama sebe vážně, jako spíše si za sebe dělá prdel. A je to celkem dobrá hra, jako určitě doporučuju pro ty, které už nebaví třeba furt umírat v Counter-Strikeu, tak nebo ti, co už nechtějí hrát Call of Duty nebo Battlefield, tak určitě doporučuju. Celkem sranda. Však uvidíte, jestli mi to pojede. Momentálně je tahle hra v betě. Už od té doby, co jsem odešel, tak byla v betě, ale to je just game development problems. Jak se dostanu na nastavení a změním si hlasitost zvuku? Audio chceme. Dáme na 4. Suffix dáme na 7, 8. Dialog dáme na 8. Apply. Tak to můžeme dát trochu nahoru. Hudbu dáme sem, tohle dáme sem, tohle dáme sem. Ne! Nemůžu teďka kliknout na to. Dobré. Tam je to ještě trochu vyšší, dáme 28. Ať to fičí, ať to fičí. Dobré. Jestli tak, tak si s tím ještě pohraju. Close. Jsem zvědavý, kolik máme FPS, ale teďka se nemůžu kouknout. Uvidíme, jak to pojede ve hře. A já to mám to. To jsou přátelé do háje. No, tahle hra ještě, to jsem zjistil včera, ona je trošičku ještě špatně s optimalizací, ano. Můj mozek fungoval dobře. Ale potom to šlo z kopce, no. Je trošičku špatně optimalizovaná, takže já tady trošičku si ponahraju s nastavením. Motion blur, ten mám vypnutý, dobré. Dáme medium, jenom tak na to, no. For the lols, dáme medium. A uvidíme, jak se toto. Je to také trošičku pomalejší, ale to myslím, že bude streamem. Zkusíme restartovat tu hru. Doufám, že mi to pojede, protože ta hra je dobrá. Já chci zahrát na streamu, prosím. Já bych mohl jít do okna, protože já se tady utopím v vlastním potu. No, dobré. Vypadá to, že Blizzard se rozhodl, že udělá takový obrovský oko nad mojím barákem. Tady je fakticky nad mojím barákem je modré nebe a všude okolo je normálně tuhý černý mrak. Ale to bude fungovat. Dobré, načítá se. Možná, že se začítají funkce fungovat. No, quick join. Dankeschön. Děkuji za spolupráci. No tak to jsem zvědavý. Protože jak jsem říkal, tak
optimalizace v téhle hře je trošičku poposouvaná dozadu. Řekněme trošičku dále. Řekněme asi to je třetí místo po optimalizaci her a klas. Ale to nějak nebere z té hry vůbec, jako ta hra je i tak bez toho nějak je dobrá. Tak uvidíme, jak se to načte a jak to bude fungovat. No tady to vidíte, že render je, můžete vidět render in real time. Asi skončilo kolo. Jo. To se mi to připojilo v dobu, kdy skončilo kolo. A nebo ne? Ne, jenom hraje pomalu. No dobré, jako pomala, ale ne zas tak pomala, prosím vás. Jsem dokázal zastavit čas. No, že mám furt 31. Dobré, už jsem ho rozmrazil. Tady máme vlastně tři karty, které si berete do boje, každá má jako speciální schopnost a v boji si je vlastně můžete vyměňovat, ale můžete mít jenom vlastně tři. Mám tady jo, medika, poslední je sniper a ten prostě se tam je, myslím, že kvůli misi, proč to nepoužívám. Uvidím, jak to bude na tom, na streamu. Ale z mého pohledu se to laguje jak cip. To jsem nechtěl vytáhnout. Dobré, stream byste mi měli jít rychleji, prosím. Jako 30 sekundová odezva. Jo, jako graficky nic, jako běžím rychleji než načítat textury, což je zlé. Jo, seká se to. Ačkat. Ah, fuck off, mate. Tak to dáme na low. No, dalo mi to custom, když jsem měl low, ale budíš jako. Co je? Co pak se děje, že mi to nejde? Zkusíme to dát na úplně žebracké nastavení a schválně, jestli se to bude sekat.